Tak čus lidi, vítám vás u dalšího třetího vlogu. A dneska asi budeme hrát nějakou nebude to takový vlog, ale prostě budeme hrát. No trošku bude blbý, tak nenadávejte. Tak. Vrneme se asi na to. Tak zatím, jo, ale vidíme to zase. To mají takhle. No, já jsem, je to opravdu vlog. A představím vás. A co budeme dneska dělat? Koukneme se tady. Tady šuflík. Tady 3 šuflíky. Tady. Mám peněženku. Počkej. Si nám ty peníze, které mám. Není to docela hodně, ale je to. Čvíte? 2000. Číte. 200, 100, již 100, tak 100 a 100. Číte se kou. Mám to pak ty drobnosti mám strašně. No ani. Koruna. Nemusíte zajímat. Peníze. Sankci tady dáváme. Nemám mít tady dávat. Super. Tak. Natáčíme asi už skoro 4 minuty. Myslím, že bychom si to měli ukončit. Ale nevím. Vidíte tohle? To bolízko od komára. Je vremení, ale já bolí to strašně. Zatím od 5 minut. Tak za chvíli. Tak jo. Kožíme si box. Kožíme si box. Tady boxovací pytel. Boxovací pytel. Je to trapné.
А уже не запятый, ну, так, чувствую день. Ба-ба.